Apropos, řekneme-li hřeb, máme na mysli buď to hřeb kovový, či cigaretu, jež se dle mínění nekuřáků zatlouká do rakve. V jisté době se mi nevedlo. Propadl jsem se v obličejové partii, mé vlasy prořídly, ba i mluva se zpomalila. Navštívil jsem lékaře, který byl mimo očekávání doktorem. Prohlédl mne, zahrozil prstem a řekl: to je to kouření, tedy ode dneška 5 cigaret denně, ne více. Dostavte se po 14 dnech. Po zmíněných 14 dnech mě přinesli bratři v ruksaku, neboť se mi kýženě přitížilo. Lékař znova probádal mé ostatky, pohrozil prstem a otázal se: kouřil jste v skutku 5 denně? Ano, podařilo se mi ze sebe vydati. Avšak předtím jsem byl nekuřák. Ještě horším nešvarem je alkohol. Já sám navštěvuji hostinců jen pozřídku, a to pouze za účelem stravy. Mnohdy nejsem respektován. Stane se, že se v hostinci vyskytne člověk tak opilý, že mi šlápne na ruku. Tu nevím, nejsem-li na hokejovém utkání a nebyl-li to Jaroslav Holík či Jiří Holík nebo alkoholík. Jsou různí blázni. Nemusíme daleko. Ku příkladu můj další bratr Hostivít. Řekl mi třeba: půjč mi 100, ale dej mi pouze 50 korun. 50 mi zůstaneš dlužen, já tobě taky a jsme si kvit. Jeho nápady se navršily natolik, že jsme toho idiota dali zavřít do blázince. Dařilo se nám tam oběma velmi dobře. Za vzorné bláznění vyfasovali jsme hrdý titul Vzorný blb. Podobiznu Lenina, hřebík a kladivo. Hostivít uchopil hřeb, přiložil ho hlavičkou ke zdi a kladivem bouchal do špice. Se zájmem jsem ho pozoroval. Posléze jsem pravil: je vidět, vole, že jsi blázen. To je přece hřebík do protější zdi.
můj bratr Eugen se oženil. Vzal si ženu košaté postavy, která vážila 220 kilogramů ve stínu. Když ji chtěl obejmout, použil motocykl. Jeho žena však byla přísná. Jednoho dne zašli jsme v 7 ráno se zmíněným Eugenem na pivo. Zanedlouho ve 12 v noci Eugen skoprněl a řekl: mám strach. Kdykoliv přijdu pozdě v noci domů, musím na svou ženu dýchnout klíčovou dírkou. Když ucítí pivo, nenechám nebydliti. S inteligencí sobě vlastní poradil jsem mu, ať sní sýr značky Romadour. Snědl jich 28. Když přišel domů a dýchnul klíčovou dírkou, jeho žena za dveřmi zvolala: darebáku, mě neošálíš. Otoč se a dýchni pořádně.